A když jsme u té japonské sofistikovanosti, viděli jste japonskou myš? No, myš možná, ale s tuhle možné dělat několik prostocviků. Myš má nenápadný přepínač. Ten přepneme a sejmeme horní kryt. Máme z myši slušivý trackball. Ale na trackballu se obvykle mačkají tlačítka palcem. Takže celý trackball hezky pootočíme. Teď máme sever tady, jih, východ, západ a můžeme mačkat tlačítka palcem. A to není všechno. Pokud se vrátíme zpátky do myšího režimu, můžeme používat i tlačítka po stranách myši. Jednoduše přepneme zpátky do myšího režimu. Máme z trackballu opět myš. Ani japonský všeuměl ale nezabrání tomu, aby se z jejich počítačů občas nezakouřilo.